Minulý týden začalo jaro. To znamená, že postupně budeme odhazovat oblečení a na řadu přijdou šortky, sukně a taky chýlka. Madonna to pojala po svém a my jenom doufáme, že tím nerozjela nový trend, když v pátek dala na Twitter tuhle fotku. Už teď je to totiž v MHD k nevydržení.